Žádný sprosťárny, Hilčo. Píčou ke zdi se cítím každý den v MHD nebo mezi lidma. Já se cítím píčou ke zdi každou středu. Píčou ke zdi jsem se cítila naposled minulý pondělí, kdy jsem byla na úřadě. Já se vždycky cítím píčou ke zdi, jak jsem jako doprovod na úřadě práci. V září budeme vydávat první knihu uměleckého kolektivu Prádelna jménem Píčou ke zdi. Dobrý den, já se jmenuji Linda, spolupracuju s holkama, máme to nějak tak různě rozvržený. Tady máme spisovatele, tady máme managementa, tady máme paní nápomocnou sílu. Já jsem vesměs taky jako dělník, jo. A Helča je naše roztomilá boubilka. Jo. S kolektivem Prádelna spolupracujeme už několik let a mě osobně setkání s nimi rozhodně změnilo život. Ahoj, já jsem Monika a jsem z kolektivu Prádelna. A teďko se nacházíme zrovna v Jahodnici, kde už jsme druhým rokem. Každý léto jsme tady s naší pradlenkou, což je náš pojízdný ateliér a takový naše zázemí. V ní máme právě 3 pračky, tady jsou 2, uvnitř máme ještě jednu. A jsme tady vlastně pro každého, kdo chce přijít, kdo nemusí si ani vyprát, ale většina využívá toho praní. Plus dáváme ještě jakoby pokud možno co nejvíc jídla těm lidem a vlastně cokoliv potřebujou. Nějaký lidi si tady nabíjejí rádia, telefony. Komunisti. No počkej, ale kým myslíš komunisty? U nás jsou dost komunistů a znám spoustu komunistů. Knižku přečíst by si hlavně měli ty lidi, kteří nevědí pochopit, co je sociálně slabý člověk. A potom bych ještě řekla, že i školáci a na vysoké škole a tak nevědějí, že co je život. Nejenom mít bohatý rodiče někdy. Podle mě by měli přečíst tou knížku všichni, kteří mají předsudky kvůli lidem bezdomova nebo komukoliv, koho nepoznali, protože když je přečtou, holky nějakým způsobem poznají a pochopí, že to jsou skvělí lidé, skvělé osobnosti. Od samého počátku, co se scházíme každý úterý, tak si nahráváme audia a vlastně to je v té knížce nějaký rozhovor mezi náma na určitý téma. A myslím si, že je důležitý říct to, že se fakt na tom podílela každá z nás. Mám pocit, že občas je to dost osobní a i pro nás to bylo jako bolestivý. No. Tu knížku věnuju hlavně mému kamošovi Radoušovi, pak sociální pracovníci paní Irenke a ještě pánovi Karlovi. A Káje. Říká Karlovi. Ne? Jo. Ne. Jo, ještě Karolinke, mojím zborní sociální pracovnice. Jako prvnímu, komu věnuju tu knížku, je tady náš úplně první člověk, který před rokem si tady vypral, což je Lukáš. Potom ještě jednomu jakoby známému Zdeňkovi, tomu jsem to taky slíbila a ještě jednu knížku potřebuju věnovat Dropinu, těm pracovníkům tam. A já věnuju, já jí dám přečíst nemocnici. Je to Dynalýza, protože to jsem slíbila panu doktorovi. Druhýmu to bude mojí kámošce, ta už se na ní moc těší a to je asi bude všechno. Já nevím, já bych chtěla, żeby ta knížka byla zdarma. Přispějte hodně peněz, aby byla zdarma. Díky moc za každý příspěvek.